Měl by to tam být. Tak jo, super. Myslíš, jo? Já nevím, já jsem to nenastavoval. Dobrý, hele, nazdar všichni a omlouvám se těm, kteří tady čekali, těm, co přišli stejně pozdě jako já, tak vítejte. Mám mít přednášku na hardware, rozdělil jsem to na dvě části, takže dneska se budu věnovat víc jakoby teoretický stránce, co to je, kde se to objevuje a k detailům se dostaneme později. Řekněme, že já osobně vidím hardware jako něco, co se nedá ukrást po síti. V době 3Dčkového tisku už to tolik neplatí. Můžu hodit další slide, prosím? No, další? Super. Takže, hardware máte jako tu stránku, která vám vlastně ze softwaru, z těch písmenek, co ťukáte do klávesnice, dělá nějakou funkci. Proto se tomu říká magie, protože vyřknete správná slova ve správném pořadí a ono to něco dělá. Teďka je otázkou, jakoby co všechno zahrneme pod hardware jako takovej. Já jsem se rozhodl to pojmout zejména z hlediska digitální techniky, ale tak pro představu je to jednoduchá ukázka. Když pochopíte to, co je v tomhletom sáčku, tak chápete úplně veškerou elektroniku, která řídí tenhle ten svět. Chytej. Je tam všechno od drátku přes blbý pasivní součástky jako rezistory, kondíky, až po nějaký starý Pentium nebo Celeron, jestli to je. Což v principu už se vůbec neliší od toho, co se dneska používá kdekoliv. Takže to nějak nechte kolovat v průběhu, jenom tak jako pro zábavu těch, co by se na to chtěli dívat i v reálu. Celou přednášku budu mít rozdělenou jako na dvě sekce. Ta první bude to, co si teďka prohlídnem, a to je, řekněme, digitální technika hardwareu. A druhá část bude ta reálná aplikace, to znamená, co se s tím dá všechno dělat. Přičemž nějaká druhá přednáška možná se někdy dohodneme na fakt jako hezkých ukázkách, nebo bychom se mohli podívat i do jiných prostor. Určitě by to spoustu lidí zajímalo. Můžeme hodit další kousek z toho obrázku. Takže základní představa je taková, že chcete, aby vám něco fungovalo a chcete, aby to něco dělalo. Máte nějaký nápad, co byste chtěli si doma udělat, nebo jakýkoliv kus elektroniky, který jste potkali, telefon, něco zajímavého, tak co třeba elektrický auta. Vzhledem k tomu, že se v tom pohybuju nějaký čas, tak bude pro mě snažší v tomhletom směru jakoby mluvit, jak se to děje v tomhle odvětví. Každopádně máte nějakou řídící desku, čukni tam prosím. A tato řídící deska má ovládat motory, 200 kW. Což není úplně málo, řekněme, že to je tak osminásobek spotřeby doma běžného obytného domu v momentě, kdy zapnete úplně všechno na max. Jo? A to včetně elektrického topení. Tohle se dá navrhnout zhruba za 6 až 7 měsíců čistého času ve dvou lidech. To znamená, že mezi tím samozřejmě musíte jako spát a jíst, ale je to asi tak non-stop práce. Aby to správně fungovalo a vypadalo to tak, jak to vypadá, tak to vyžaduje spoustu věcí a řekněme tak polovinu toho sáčku, který jsem tady posílal, co se znalostí týče. A tady tohle je konkrétně řídící deska motorů, teda elektrických, a je to dvojměnič, to znamená, že to ovládá dva motory naráz. To, co vidíte na té desce, tak jsou součástky, které jsou nutné jenom pro to řízení, ne pro ten samotný motor. Další, prosím. Tak. A to, co jste tam viděli, tak řídí nějaký procesůrek. Je to ať už ARM nebo disková architektura, to je celkem jedno. Každopádně takový procesůrek má hromadu věcí, které musíte umět znát a vědět, jak fungují, jinak nejste schopný, řekněme to, zadrátovat na tom plošáku nebo ve schématech, aby si to rozumělo s tím, co je okolo toho. Protože máte v reálné aplikaci nějaké indukčnosti, odpory, věci, které vám to v uvozovkách kurví od ideálního stavu. A tomu vy se chcete vyhnout, to znamená, je potřeba pochopit i tu stranu, s kterou to řídíte. Už dál? Tohle je třeba ukázka jenom obyčejného atmeláckého procesůrku, je to risková architektura, 8-biťák, ale pro jednoduchost máte nějaký procesor vprostřed, paměti, a tohle je běžná architektura, kterou znáte i z normálního počítače, akorát narvaný do 8 bitů a do malého čipu. Jo, řekněme, že to má jinou instrukční sadu. Každopádně potom, můžu dál? Se dostanete do stavu, kdy opravdu pročítáte ty datasheety, které mají třeba 500 stránek a hledáte obrázek, který zrovna potřebujete. Abyste věděli, na který pin vám vede zrovna třeba, já nevím, digitálně analogový převodník, protože si tam potřebujete dostat nějaký generovaný sinus nebo něco. Tohle je, řekněme, úplně základní rozkres obyčejného stopinového procesoru, který v aktuálním momentě třeba řídí jednu z desek, kterou si můžeme potom ukázat. Dostaneme se k tomu,
jenom tak jako pro představu, tohle je věc, která je úplně na začátku toho datasheetu a poznáte z toho většinou jenom to, kam máte zapojit napájení. Dál. Tak, co běží v tom procesoru? V tom procesoru je hromada integrovaných obvodů, které jsou poskládané vedle sebe. Můžete si to představit jako Lego. Vezmete malinkatý dílek, složíte z toho 2, 3, 4 a z té stěny potom skládáte domečky a z domečku skládáte města. Tohle to řekněme, že je na nějaký úrovni domečku, kdy máte věci, které jsou schopné pracovat s boolinovskou algebrou, to znamená vyhodnocovat jedničky a nuly na základě toho, v jakém pořadí a v jakém sledu je zapojíte, případně který paralelně vůči sobě a tak dále. Přenáší informaci, jsou schopní uchovávat informaci a řekněme, tato úroveň je ta, v který se navrhují procesory. To znamená, v této úrovni se na to podíváte, můžeš? A máte, tohle jsou úplně známý běžný hradla, které se používají už tak asi 50 let, ale tohle máte třeba hradlo, který prostě v momentě, kdy přivedete signál sem, tak tady vyplivne jedničku. Je to obyčejný AND a pokud na vstupu nejsou dvě jedničky, tak vám vyplivne nulu. Úplně primitivní věc, každopádně v momentě, kdy toho začnete spojovat dohromady víc a přidáte si třeba za to negaci, jakože invertor, to znamená, sem přivedu jedničku a mi vyleze nula, nebo obráceně. A z těchto z těch kombinací lze potom sestavit strašně složitý věci. Ku příkladu blikání ledky. To by sežralo tyhle dva integráče a stačilo by to. Přidejte další, přidejte jich tak zhruba 100 000 a máte Pentium jedničku. Čukni mi. No, tady jsou jako nějaký základní typy těch integrovaných obvodů, který uvnitř fungují a používají se jako základní stavební bloky. Něco jako cihly, z kterých se opravdu dneska navrhují jak procesory, tak jakákoliv jiná technika, ať už převodníky nebo VGAčkový převodníky, které jsou třeba v projektorech. Dál. Tak. Na čem běží tyhle ty hračičky? Tyhle hračičky jsou složené z transistorů. Transistorů je milion typů, já jsem tady nechal jenom ty základní, jestli tam můžeš ťuknout. Tak tyhle ty dva první, tak to jsou vlastně přímý nástupci elektronek. Tři vrstvy, křemíku, nějaký donor, akceptor. V momentě, kdy do báze pustíte nějaký malý proud, tak vám teče větší proud mezi kolektorem a emitorem. Fuková se to jako vypínač, nebo dá se to hodně představit jako kohoutek. Další typy se potom dají ovládat napětím, případně napětím a nějakým malým množstvím proudu, záleží, jakou technologii se to vyrábí. A jde o to, že mají nižší spotřebu, nižší ztráty při sepnutí a vlastně umožňují vám věci dělat rychleji. Řekněme, že tyhle ty věci, v těch se navrhují ty integráče a dneska už se s nima pracuje, řekněme, opravdu jenom na úrovni těch lidí, co vyrábí ten křemík. Dál? Dají se samozřejmě koupit kousek po kousku, jo, jednotlivě. Zajdete si do GMu nebo někam na Křižíkovu a můžete si koupit jeden, ale on je zabalený v takovém plastovém pouzdře, který má na šířku centimetr. Jo. A tohleto, tady se dostáváme k věci, kdy ty transistorky, co jste viděli, tak se dají navrhovat samozřejmě přímo na tom křemíku. Musíte si navrhnout, jak budou zapojení, kam dáte kousek fosforu, kam dáte kousek arzenu. Dneska už se arzen moc nepoužívá, ale úplně za začátku, jo. A jestli můžeš kliknout, tak horká novinka jsou třeba věci, kdy ty transistory se zkoušejí skládat nad sebe do paměti. Jo, protože prostě dvě vrstvy už jsou moc, jakoby jedna vrstva povrchová plus ta vrstva vodičů, už je málo na paměti dneska. Někomu to nestačí, dostali se na 14 až 11 nanometrů a je jim to málo, takže začali skládat tyhle ty věci nad sebe. Regulárně, jako když vezmete dvě bedny s pivem a dáte jednu na druhou, tak proto, abyste se dostali do té dolní, tak byste teoreticky museli sundat tu vrchní. Oni přišli na způsob, jak to udělat bez sundání té vrchní bedny. Můžeme dál? No a tohle je poměrně nedávná, řekněme rok a půl stará technologie Intelu, kde Intel přišel s tím, aby mohl ty transistory ještě zmenšit. Tak to, co vidíte vprostřed, to zlatý, tak je to, co ovládáte v vozovkách jako reprezentace elektronů a ty tečky, to je jeden atom, ta tečka, pro představu velikosti. No a borci přišli na to, že v momentě, kdy to uděláte užší a vyšší, jdete v vozovkách do 3D, tak jste schopný ten proud, který skrz to jde, ovládat efektivněji. No a to je ta technologie, kterou vidíte vpravo. No a z těchto věcí jsou dneska třeba Haswellový procesory, který najdete úplně v běžných domácích počítačích. Velikost téhle srandičky je 10 nanometrů. Dál.
Ty věci, které jsou za tímhletím, tak už se moc neřeší. To už jde do kvantové fyziky a tam se vlastně, řekněme, ztrácí jakýkoliv vlastnosti, které se v elektronice dneska používají. Kvantové počítače jsou úplně jiná věc a fungují, řekněme, s těma věcma, které byly o úroveň vejš. Bez toho, aby jsme se museli zabývat tím, který kvark nebo co to jako vytváří, případně kudy ty elektrony tunelujou. To znamená, na téhle úrovni nevíme absolutně nic a to je ta úroveň, kde většinou hledáte chyby. Můžeme dál? No a teďka, když se jako zamyslím nad celým tím sloupcem až dolů, co v tom běží a co potřebuju vědět k tomu, aby jsem byl schopný si tu desku navrhnout, tak když mi ťukneš dál, tak se dostaneme k tomu, jak se navrhujou desky. A to znamená, to zařízení, které jste tam viděli, tak chcete navrhnout dobře, aby vám fungovalo na poprvý. To samozřejmě úplně nejde. Takže máte schémata a to jsou věci, kde se naučíte propojovat ty věci, co jsou transistory, MOSFETy, cívky, plošáku, tak, aby dohromady vám to tvořilo funkční celek. V reálu to funguje tak, že kreslíte a překreslujete na základě toho, co jste zjistili, že vám nefunguje. Protože ta teorie, kterou si nakreslíte, v praxi má chyby. Objeví se tam složky, jako je sériový odpor a řekněme parazitní vlastnosti toho, co nejste schopni vyrobit dokonale. Takže je potřeba potom dělat úpravy nebo to brát v úvahu už na začátku a s tím vědomím to navrhovat. To, co bych vám chtěl ukázat, tak je deska, která ovládá, řekněme, řízení napájení v elektrickém autě. A tato deska má tři základní fáze. Projdete schématama, potom projdete návrhem plošáku a v třetí fázi to testujete. Můžeme dál? Tohle je schéma, kde vprostřed máte nějaký procesor, zhruba zjednodušený na čtvereček, z kterého vám vedou piny. A to je to, co jste viděli předtím na tom výstřižku z datasheetu. Tyhle piny si připojíte normálně do schémat a jedete. Součástky, které potom používáte, tak samozřejmě vyexportujete a zažádáte si o to, aby vám je buď někdo objednal, nebo si je dojdete koupit. Schémata, já pak se dostanu k tomu, že ukážu nějaký větší kousek. Tohle je konkrétně teda jako zapojení riskového procesoru, stopinového. A tohle je práce třeba tak na 4-5 hodin. Jakoby všechno to natahat až sem. Dál. To, co je vidět vpravo dole, tak je potom nějaký už navržený plošný spoj, k tomu já se dostanu k počítači. A můžeš dál? Tak. A tenhle ten plošák potom chcete odladit. To znamená, musíte si ho vzít na stůl, hodit si do něj napájení a měřit kousek po kousku. Jak to funguje, tak v momentě, kdy tam chcete, řekněme, najít nějakou chybu, tak řešíte celou sekvenci věcí k tomu. A to je, že v momentě, kdy vám to nefunguje, tak ten plošák jakoby vám to neřekne. To znamená, hledáte to kousek po kousku a ta chyba je většinou třeba špatně zapájená součástka nebo tak. Takže to softwarově neodhalíte, protože nemáte šanci odzkoušet každý bod na tom plošném spoji. Takže se pak dělají obrovský třeba testovací fixtury, které mají ohromné množství pinů a testují vám kousek po kousku, jakoby, že to ve skutečnosti funguje. Co se ti nelíbí? Kejvěš hlavou. Sorry. Můžu dál? Tak. Potom přichází ta fáze, kdy máte, jakoby se snažíte dostat do výroby tu desku, nějakou finální verzi a v ten moment se začínají projevovat takové věci, že musíte zredukovat počet součástek, které tam jsou. Řekněme, máte nějakou součástku, která tam je jenom jedna, takže použijete dvě, které jsou schopné nahradit, abyste jakoby zlevnili výrobní náklady a podobně. Tak jestli můžu poprosit, abych se dostal k tomu notebooku.
Jinak to, co vám teďka ukážu, tak vám pošlu reálný kus té desky, která trvala asi 5 a půl měsíce navrhnout. A je to ta řídící jednotka, o který jsem mluvil. No, tak kamera bude zabírat to, co je na obrazovce. A to je to, co chci, abyste viděli. No. No, pro představu, výrobní data té desky zabírají zhruba 4,5 GB. Jsou tam jakoby všechny detaily toho, jak má vypadat ta povrchová měď, jak se to má nechat vyrobit, protože potom tyhle data se dají vyexportovat. Cože? Protože to zachovává jakoby všechny primitivní bloky a nejde to komprimovat, protože když to potom vyrábíš, tak ta mašina potřebuje jakoby opravdu hrany nadefinovaný, aby byla schopná ti nanést masku na měď tak, že v momentě, kdy to potom leptáš, tak ta měď vypadá tak, jak jsi si ji navrhnul. To znamená, ty to sice navrhuješ, jakoby to, ty data, které jsou v rámce v momentě, kdy to navrhuješ, tak jsou 100-200 mega, ale v momentě, kdy to vyexportuješ pro výrobní data a začneš tam počítat třeba reální vlastnosti toho plošního spoje, tak ty simulace potom jdou do šílených čísel, to jsou třeba stovky gigabajtů. Řekněme, že soubor, s kterým pracuješ v ten moment v jeden čas, tak má kolem 200 mega. Ten projekt jako takovej ti zabere 4,5 giga na disku a simulace zaberou asi 100 giga. Pokud jako si chceš být jistý tím, že ti to buď bude fungovat, nebo nebude fungovat. Tak já přejdu do 3Dčka, protože to je mnohem zajímavější, hlavně to máte přímo v ruce, tu desku, až se k vám dostane. A tu simulaci teďka myslíš jako elektrickou? Elektrickou a schematickou. Začíná se tím, že simuluješ schéma a to je, řekněme, funkčnost toho zapojení. To má řádově stovky mega, to není problém, ale potom simuluješ elektricky tu desku jako takovou. Protože ta deska je navržená tak, že má několik vrstev mědi s izolantama, a mezi tím máš kapacitu, reálný odpor a chová se to vůči tomu signálu jako něco, co mu brání, nebo naopak jakoby podporuje jeho průchod do země. No a v ten moment ty potřebuješ, když navrhuješ větší plošák, vědět, že ten signál, který ty cvakneš procesorem na pinu, tak se dostane tam, kam ho plánuješ dostat v neporušený podobě. A to už jsou elektrické simulace, kde musíš vzít ty surový data, které jdou pro výrobu, ty se nahrajou, znova zkomprimují pro nějaký simulační program a ten ti potom simuluje reálně třeba v nějakých pikosekundách, jak se chová elektricky ta deska. To znamená, zkusí si do každého bodu jako nasimulovat vstup signálu a počítá s kapacitou, indukčností a odporem těch cest tak, že ti vyplivne zpátky model, s kterým jsi schopný pracovat, potom si tam vsadíš výstupy toho procesoru a začne se ti to chovat reálně. A jsi schopný si, řekněme, s jistotou 99%, možná i víc, určit, že ta deska bude fungovat, pokud se ti software bude chovat správně v ten moment. Takže k tomu můžeš virtuálně připojit nějaký periferie? A nebo jenom sleduješ ty signály? V momentě, kdy máš kompletní simulační model, tak jsi schopný k tomu virtuálně připojit libovolné periferie. Třeba celý ten simulační model toho schématu, jak ti to má fungovat, kde tam mají být součástky, že přechod z jednoho pinu na druhý je takový a takový, třeba odpor. Nebo něco složitějšího, procesor. Regulárně tam nahraješ program v C-čku a on do té simulace vloží výstupy a ty jsi schopný se potom podívat vyloženě s časováním na nanosekundy, jak se ti to chová. Jak to trvá ta praze, než se takový dělá ta simulace? Ta simulace trvá zhruba 3 až 4 dny. Na 4-jádrový Core i7. Ta přesnost je vlastně docílená tím, že z fyzikálně chemického hlediska jakoby jsou známý vlastnosti těch prvků a Částí, můžu hnedka se dostanu k simulaci třeba. Omezená ta simulace je pouze, řekněme, pamětí toho počítače, s čím je schopný pracovat a tím, jak přesně to chceme napočítat. To znamená, v reálu se vyplatí nanosekundy, nějaký chování nanosekundách, protože vejš, už jsou to jevy, které tě třeba nezajímají na 100 MHz procesoru. U Core sedmiček nebo u základních desek se to dělá na pikosekundy. A omezený to je jenom s tím, jak přesně zadáš elektrické konstanty, řekněme fyzikální vlastnosti materiálu, který používáš.
Ještě to může být jako zkažený tím, že tam dáš špatný simulační model součástky. To znamená, že ta součástka ti bude dělat v simulaci něco jiného, než dělá v realitě, a to už je věc, kterou ale neovlivníš, protože to máš od dodavatele té součástky nebo výrobce a to naměřil on, jak se to chová. To znamená, ty parametry ti dodá on. To člověk není schopný v běžných podmínkách změřit. Stává a stává se to hodně u čínských součástek a většinou u těch jednoduchých, jako jsou tranzistory, odpory, indukčnosti. U těchhle z těch věcí, které jsou hodně kritické, tak málo kdy jakoby jsem viděl desku, která by šla do Číny. Když to potřebuje mít dobře a kriticky jako dobře navržený, tak tam ty čínské součástky nejsou. Jo, takže chci říct, že vlastně, když zjistíš, že to nefunguje, jako spíš radši zahodníš a než Jako rozhodně se vyplatí mít třeba dva záložní obvody a tu simulaci provést s jedním, s druhým, se třetím. A když zjistíš, že jeden se ti odlišuje, tak si ho věřit, jestli s ním neměl problém někdo jiný. To, co vidíte před sebou, aha, nevidíte? Dobře. Tak, to, co teď vidíte před sebou, tak je ta deska, co vám kolovala. Takhle vypadá, řekněme, nějaký vizuální pohled na to, jak ten plošák vypadá v jedné vrstvě vrchní. A tohle je jenom plejna, to znamená zem, která je tam rozlitá čistě za účelem toho, abyste měli dobrou impedanci napájení, což je to, že napájení se vám chová jako tvrdý zdroj. Tady na té desce jsou jenom 4. Tohle je napájecí vrstva, kde jsou rozvedený pouze napájecí prvky a věci, co vedou, řekněme, z pohledu elektrického baterku. Napájení, a to jsou věci, které potřebujete mít rozlitý v plejně, protože cesty mají moc velký úbytek. A tohle je jenom spodní vrstva. Zase spoje mezi součástkama a tahle deska v přepočtu vychází na nějakých 5 500, když ji necháte vyrobit jako prototypový kus. To poměrně jednoduchý plošák z hlediska toho, že nezasahuje do extrémních potřeb toho návrhu, že byste museli dělat něco šíleného, co už nikdo co ještě před váma nikdo nedělal. Tahle deska počítá s proudem asi 55 A na tu main fuse, a v píku v průměru je tam kolem 30 na 24 V. Úplně v klidu je to za A napočítaný a za B odsimulovaný, že ty proudy to snese. Protože ona vlastně počítá jenom na vstupu s tím výkonem. Skrz hlavní pojistku a s hlavní spínací prvek, což je tenhle ten tranzistor mizerný malej, tak skrz tohle to je schopný chcát 50 A. No a pak tady máte výstupní pojistky a napájení do periferií, který vede ven. To nahoře je řídící elektronika, která skoro nic nežere, ale vlastně zajišťuje, že to celý funguje. Tady k tomu se připojuje 24 V a je to deska, která řídí napájení celého elektrického auta. To znamená, že všechny desky, které v tom autě jsou, tak mají vyvedený káblík, který je přivedený na jeden z těchto portů a ona mu poskytne napájení a propojí potřebné signály, případně zpracuje ty, které se nemusí vést někam jinam. Prochází skrz to celá komunikace, to znamená ken toho auta. Rozhodně, jakoby, když člověk chce navrhnout desku, která má víc vrstev, tak to není problém. Je to otázka jenom toho, jak si zvolíte takovouhle hračku, až se to načte. Tohle je věc, do které už si zadáte to, co jste si spočítali, že potřebujete. Semka, když si nasázím 12 vrstev, tak můžu bez problému navrhovat desku pro FPGAčko. Paradoxně deska pro FPGAčko je třeba mnohem jednodušší, než něco, co má na sobě analogovku. Protože FPGAčko je jenom o tom poskytnout dostatečně tvrdý napájení, řekněme třeba 100 A na 3 V, a se zbytkem už si poradí digitální signály. A platí tam poměrně jednoduchý pravidla. No a udělám tohle, přidám si vrstvu, přidám si signály, měme další. A mám v té desce o 2 vrstvy víc, můžu to tam kreslit. To, jestli mi to bude fungovat, to nezajistí. To mi neskontroluje a vůbec ho to nezajímá. Ten program ti optimalizuje i velikost té desky, jako ty prostě nasázíš součástky a oni to zrovští do co nejmenší. Ale já ten projekt mám skopírovaný, takže si můžem ukázat úplně krásně, jak to funguje. Děláme tady Ctrl A, než se mu to povede označit. Dáme Delete.
Takhle vypadá deska, když ji začínáš navrhovat. Není tam absolutně nic, je tam jenom ta informace o tom, kolik to má vrstev a jak tlustý jsou ty vrstvy, případně jakou měď používají. V momentě, kdy chci do té desky dostat součástky, tak já tady mám nějaký schémata, který k tomu jako příslušej, ty věci, co jste viděli, jak byl třeba procesor. Tady je schéma battery managementu, které je na tom, protože tam je ještě třeba malá baterka. Malý rozlišení, kurva. Nevadí. Ku příkladu nějaký charger, věc, která tu baterku je schopna nabíjet. A je to U9. Jo, takže se pak může mrknout. Teďka jsem v plošáku, řekněme, že mám všechny schémata zkontrolovaný, zkompilovaný a sedí mi takové věci, jako že napájení mám na napájení, vstupy na vstupy a tak dál. Dám design. Podívám se na import. Pokud mám všechno správně nastavený, tak by mi to nemělo svítit červeně. Jasně. Nechceme nic manuálně dělat, nechceme nic dělat, všechno udělej za nás. Validuju změny, těch je tam poměrně dost. Tady není vidět to útinko s číslama. No totiž tenhle ten software, který jako vám ukazuju, tak je navržený tak, že má pracovat s minimálním rozlišením 1200 na 800. Jo, takže se mu to asi moc nelíbí. A spustím. A teď se budeme chvíli dívat na to, jak on to sype do plošáku. Jestli máte nějaký dotazy, tak se ptejte, teď bude hodně času. No. Tenhle ten program stojí nějakých 160 tisíc přepočtu základní licence. Úplně v pohodě, doporučuji začínajícím jako elektronikářům, který mají doteďka Eagle, tak přejít na tohle, existuje pirátská verze. Existuje pirátská verze plného softwaru a tohle, co mám já, tak je plný software, který stojí asi 350 litrů na rok. Že to je jenom na měsíc, viď? A je to hračka, která vám ale ušetří... To ne. Zaplatíš si roční licenci a pokud nechceš upgradeovat featurey, které by tam jako každoročně přidávají, řekněme, že já nepotřebuju šílené věci, které jsou na design 100 GHz FPGAček do osciloskopu nebo něčeho takového, tak tyhle ty funkce nechci a jsem schopný si stáhnout cenu a zároveň si můžu nechat licenci třeba na 5 let. Jo? Takže to člověk koupí jednou, má to 5 let a pak teprve musíš obnovovat. Samozřejmě ideální stav, který oni nabízejí, je... A, už to doběhlo. Super. A, jestli to něco našlo. Errors occurred. Ne, tak se to jenom seklo. A jako ten software je dost nestabilní. Protože... Přesně tak. Ono tam vzadu běží asi 20 serverů, jako virtuálních, který zpracovávají data. Takhle to vypadá, když si to člověk přenese do plošáku, ty schémata, který si navrhnul. V podstatě ty... To je jedna věc, že ti jakoby umožňuje komunikovat s jejich serverama, ale to, o čem jsem mluvil já, je, že on v tvým počítači drží normálně v reálném čase 20 serverů zhruba, záleží podle toho, který funkce používáš, a paralelizuje zpracování, to znamená, má rozhozený servery jakoby nějak mezi jádra, a to zpracování těch dat jakoby rozhazuje mezi ně, protože jinak by se ti brutálně sekalo grafický rozhraní. Jo. A ty čárky, které vidíte, tak to jsou věci, které je potřeba spojit dohromady. Je tam brutálně hodně. Takhle vypadají součástky, když si je člověk přesype do plošáku a v momentě, kdy to chce začít routovat, tak prostě čapnu součástku. A pokud se chce hejbat, tak si ji pohnu tam, kam ji chci dát. Tohle všechno musíš dělat ručně. Protože žádný software to za tebe není schopný navrhnout. Ani náhodou, to je jakoby to, s čím pracuje ten software, tak je, že... On ti kontroluje správnost zapojení schematickou, takže to, co jsi navrhnul ve schématech, že sedí s plošákem, kontroluje ti, jestli třeba ty cesty mají dostatečnou tloušťku, jestli máš vzdálenosti izolací, všechny ty vlastnosti jakoby toho plošáku, který jsi schopný narvat do nějakého pravidla. Ale pokud bys chtěl třeba, aby ti to automaticky umístilo součástky, tak bys musel nadefinovat všechny pravidla pro umístění všech součástek, které máš použitý. A to by ti zabralo víc času, než celý to předutovat ručně. Existuje spousta teoretiků, kteří tvrdí, že kdybyste si ty pravidla navrhli jednou, tak je můžete používat jako už navždycky.
Nefunguje to. Mnoho lidí to zkoušelo, že by to ušetřilo spoustu práce. Pak se tam objeví jedna věc, která těm pravidlům nevyhovuje a můžete začít od začátku. Jo. A nějaký dotazy k tomu klidně se ptejte v průběhu. Jo. Takže tak. No a tohle ten stav je, s kterým se začíná. No, pak jsou nějaký 3-4 měsíce práce a je to ta deska, která koluje mezi váma. Ještě pošlu jednu. To je zase úplně jako jednodušší věc, ořád. To je jenom dvouvrstvá deska, navržená za necelý 3 týdny. A jediný, co... Klidně to zlom, jako jestli se chcete podívat dovnitř, ale je tam jenom kuprexit a laminát. Je to nějaký náhradní kus, který nám zůstal. Takže kochejte se, ale... Můžeš. Ty plošáky jsou udělané ze sklolaminátu, tak pozor na prsty. Protože tam je vysoký napětí. Přehodím zpátky. A co se týče toho návrhu a hardwareu jako takového, tak setkává se s tím všude a dělá to strašně málo lidí. To je jedna z věcí, proč mě to baví. Druhá věc je, že po každý se tam dá najít něco nového. K příkladu, teďka vyšly úplně nové čipy, které umějí převádět analogový signál na digitální brutálně rychle. Bohužel mají ohromné požadavky na to, jak musí být ten plošák kolem nich vypadat. Takže oni se strach chlubí tím, že mají ten čip, řekněme, od 40% menší. Bohužel zvětšili ten prostor, který kolem toho musíte dodržet, aby to fungovalo. Takže se to v reálu tak nějak rovná té minulý verzi, jenom je to brutálně dražší. No. Ale tak tomu se říká marketing, že jo? Dobrý. Dobře. Změny na menší velikost čipů se dělají z jednoduchého důvodu. Chceme menší zařízení a chceme, aby měli menší spotřebu. Takže když oni navrhnou nový čip, tak se snaží jakoby cílit na to, aby zlepšili parametry toho vlastního čipu. O ten důsledek na plošáku nebo v tom zařízení už se spousta výrobců čipů jako takových nezajímá. A ani je to jako vlastně moc zajímat nemusí. No, něco takového. Řekněme, že ty čipy jako takový se navrhují v softwaru, který vám umožňuje si vyloženě rozkládat ty hradla, podívat se na tranzistory, zvětšit, zmenšit si plochu toho čipu, povotočit si ho, jak potřebujete, aby se vám vešel do toho package plastového. A jo, to jsem neukázal, kurňa, sorry. Na to jsem koukal ve schéma, takže ten charger je U9, která měla zapojená docela dost věcí. Tak tam není. Něco se mu nelíbí. Možná se mu to nepodařilo naimportovat. Tak je to už jedno. No a když se navrhuje ten čip, tak ten člověk, který navrhuje čip, tak má k dispozici jakoby ideální okolí. Takže absolutně netuší, jak se to bude chovat na desce v ten moment. Že navrhne nějakou funkci, kterou implementuje na křemík a teprve po vyrobení toho křemíku oni specifikují, jaký návrhový pravidla pro to má člověk použít. Takže řekněme, že zatím mohla být nějaká myšlenka, jako to zlepšit a zmenšit, ale úplně to nevyšlo. Dobrý. Nějaký dotazy? Pěkně se ptejte i jako na věci, o kterých jsem tady nemluvil, protože je strašně těžký. Jakoby takhle, když pracuješ s tímhletím programem, tak ta firma, pro kterou děláš, ti ho ráda buď půjčí tu licenci, kterou má ona zaplacenou, anebo pokud pro ně pracuješ třeba rok nebo deal, tak ti normálně ten program zaplatí. Protože se jim to vyplatí víc, než kdyby se to dělalo trojnásobek času. Jelikož jako je to sice program, který má hromadu chyb, ale je asi tak jako jeden z nejlepších na trhu. Tak a ty ceny se tam pohybují všude stejně. Je to za jedno PCčko, ale ta licence se dá jakoby přenášet, takže v momentě, kdy máš dva návrháře, který dělají na stejném projektu, tak můžou používat jednu licenci. Svážeš ji jakoby s jedním projektem a jde to uzamknout, že na to může dělat víc lidí na jednom projektu. Ale v praxi to funguje tak, že se za drobný prachy přikupují jako licence, že ten program jako takový třeba stojí 300 přepočtu, řekněme, a za 50 se dokupují jednotlivý licence na PCčko.
což potom ta firma si nakoupí 40 licencí a rozdá je těm lidem, kteří pro ně navrhují. Free řešení, no, Pirát. Existuje pirátská verze, někomu se to podařilo před 2 rokama kreknout. A teďka nedávno Altium, jakožto návrháři toho systému pro PCčka a pro hardware, tak udělali free verzi, která běží v prohlížeči. A není úplně dobrá, ale je zadarmo. A dají se v tom navrhovat 3-4 plošáky, akorát jediný problém je, že máte všechno na cloudu. Takže jako pro začátek nebo nějaký domácí zkoušení dobrý, ale pro výrobu ve firmě nebo pro někoho, s tím se to nehodí, protože nemají všechny data pod kontrolou. Kolika vrství, jestli se tak vyrábějí? 4 vrstvy jsou takový jako úplně základní minimum, protože menší než 4-vrstvý plošák vlastně se nedá použít na řízení signály. Jo? To, co se navrhuje, tak se pohybuje řekněme k 35 vrstvám max. Musíte být vždycky sudej počet, takže ta 35. je třeba fakt jenom ta prostřední, na který to drží celý. Jako chladící vrstva měděná. Jinak pro představu základní deska v PC má 12 až 20 vrstev. Desky v mobilech kolem 8 až 10, Appleovská má 16. Jo, v iPhoneu, protože to prostě narvali na strašně malý prostor. A pak jsou ještě planární transformátory. To jsou věci, které dělají transformátor přímo v plošáku a ty plošáky jdou třeba do 100 vrstev, ale je to hodně specifická aplikace. Ptejte se. No. Ty procesory, který... Jasně, povídám. Ne, dneska to funguje tak, že máme nějaký jádro, který funguje s tou instrukční sadou, to normálně, co máte v počítači, tak je nějaká ALU jednotka, která je schopná si to zpracovat. A okolo toho jsou nasázený takový periferie, řekněme dělníci, který se starají o to, aby to jádro zadalo instrukci až na pin. To znamená, mezi tím jádrem, řekněme, který ovládá software, a těma pinama jsou periferie. A ty se dají připojovat třeba na různý piny, že nemusíš mít na tom samém pinu vždycky tu stejnou funkci. A to, co se tam pohybuje v těch periferiích, tak jsou od sériové linky až po zřízení displeje, nějakou digitální komunikaci, širší sběrnice. A se tam připojovat paměti a podobně. To, co se ty procesory většinou vylepšují, tak je spotřeba anebo množství instrukcí, které jsou schopné zpracovat. Jo, prostě jednoduše vylepší instrukční sadu, přidají tam nějaké věci, že zadrátují funkci, kterou předtím dělal 2 assemblerovskými instrukcemi, jak stáhnou do jedné. A ty periferie většinou to akorát znamená, že buď tím sníží spotřebu nebo zvýší rychlost. Existují nové periferie, třeba DisplayPort. Objevil se DisplayPort, tak samozřejmě nová řada procesorů od toho výrobce se snaží prezentovat to, že už mají DisplayPort. Jo? To též bylo s HDMIčkem, to též bylo s VGAčkem, když začínalo. A přecházelo se jako z televizního koaxu na VGAčko. Že? Jde a hodně desek to dělá, nevíte o tom. Jo? To, co je základní deska, tak je, řekněme, masová výroba. Pokud si nekoupíte fakt nějakou high-tech gaming desku za 35 litrů, která je navržená, navrhovala se rok třeba, tak na té základní desce dělá 8 až 10 lidí, zhruba 2-4 měsíce. A ta základní deska má součástky většinou jenom z vrchu, ty malinkatý občas ze spodu, z toho důvodu, že se ta deska vyrábí způsobem, osadí se součástky, respektive potom, co se tam nasype ta pájivá pasta, a projede to pecí. Ta ohřeje celou tu desku na 300 stupňů v nějakém definovaném průběhu, všechny součástky se zapájejí, jakoby přetaví se cín a vyjede to ven. Když bych dal těžkou součástku do spodu, tak bych ji musel přilepit, což znamená, že bych musel mít masku na lepidlo, který na tu desku nanesu, a pak teprve tam dávat součástky. A tím přidávají se výrobní kroky. To též platí pro součástky, které jsou zabudované v plošném spoji. Máte třeba jednu vrstvu, druhou vrstvu a mezi tím můžete mít kondenzátor, který je má vyblokovat. Má tam jako fakt
lze ho tam vložit, lze ho tam normálně vložit i při výrobě té desky, že výrobce tam normálně vyfrézuje čtvereček, vloží součástku a zalisuje další vrstvu. Problém je ten, že to opět přidává několik kroků do výroby a hodně to zdražuje tu desku. Jakože řádově třeba na trojnásobek. Protože je potřeba ty součástky převíst od dodavatele k výrobci desky, potom desku v půlce rozdělaného stavu přesunout k tomu člověku, který umí osazovat ty součástky na nějakém automatu. Je hodně málo firm, který umějí osazovat ty součástky přímo do té desky zároveň během výroby a tam třeba přenastavení ty linky stojí 500 000. Takže když děláte 10 000 kusů, není problém. Jo, v momentě, když si chcete udělat 2 kusy na to, abyste si odpoledne zajezdili s nějakým optičkem na Bluetooth, tak se to úplně nevyplatí. Rozumím. Jakoby, když si představím LTEčko, tak na to, abys mohl chytnout jakýkoliv signál do mobilu, tak tam musí být přizpůsobená anténa. Jiná frekvence rovná se jiná anténa, to znamená na to, abys mohl jakoby jiný přizpůsobení té antény, takhle. Tak, že když chceš chytat, řekněme, normálně GSM-ko, Edge a třeba LTEčko, tak nemusí to být v procesoru, může to být v čipu, který je vedle. Jo, záleží to na tom, pokud se výrobce procesor rozhodne, že zabuduje tu vysokofrekvenční část přímo k němu, je jich málo, protože je to strašně těžké zabudovat tam ten vysokofrekvenční bordel. Většinou je to čipem vedle, který se stará o řešení těch pásem a podobně. Pokud je to v procesoru nebo vedle, tak jako tak, ten telefon musí za A nejdřív softwarově se naučit, jakoby to dekodovat. To znamená, že proto ten výrobce toho čipu musí vytvořit nějaký firmware, který je schopný se adaptovat pro jednotlivý pásma a jednotlivý telefonní operátory. Protože to LTEčko na celém světě nefunguje úplně stejně, co se týče třeba toho bitového protokolu. To též platí pro GSM-ko, který sice jako navenek vypadá stejně, ale ty čipy, sice už je to dneska na hardwareový úrovni, ale přepínají mezi dvouma protokolama. Jo? A proto, když se přidává tato funkce, tak oni třeba testují, ten telefon jejich má v laborce, ale trvá jim rok a půl, než to dostanou ven jako funkční. Jako může to být mimo a v některých levnějších telefonech to je vždycky mimo. Jo, protože... Nejde o tu rychlost jakoby té komunikace uvnitř toho telefonu z antény, řekněme na data a z dat do softwaru, ale jde o to, že to LTEčko funguje na vysokých frekvencích. To znamená, tyhle vysoké frekvence mají specifické vlastnosti na plošný spoj, specifické požadavky na ten plošný spoj a stejně tak na ten čip, který je musí zpracovávat. To znamená, ten křemík musí být vyrobený, řekněme, musí to být třeba z prostředku frameu. No, nedá se to vzít z kraje, protože tam už je ten křemík nekvalitní a na rychlý signály se nehodí. Takže ty čipy jsou o kousek dražší. Jo? A tímhletím jsi schopný si ten procesor zdražit, když si tam přidáš tu vysokofrekvenční část. Takže jim to buď trvá, než se rozhodnou, nebo ten návrhář musí dělat, řekněme, takové rozhodnutí, že ty čipy se vyrábějí na té hranici toho frameu a ta část, která má tu vysokofrekvenční věc, tak je blíž do prostřed. Jo? Vždycky to začíná na ceně, jo? Že jakoby chceš mít nějakou cenu produktu, po kterou se chceš dostat a máš budget na ten vývoj. To, co jsem myslel já, tak jsem mluvil spíš o tom čipu jako takovým. Protože ty, když budeš návrhář, který má udělat desku, která umí LTE, tak si vybereš čip, který umí LTE. A tím to pro tebe končí a stačí splnit na jakoby návrhový požadavky toho LTEčka. Je to jednodušší, vybereš si čip, který to umí. Ale pokud doteďka vyrábíš s nějakým čipem, prostě s nějakým jádrem a nemáš ovladače ani jakoby věci pro ten novej čip,
tak buď uděláš věc, že dáš externí čip, který nějak nadrátuješ v pozovkách k tomu systému, který máš, anebo tam skutečně dáš nový čip, ale ten vývoj je potom dražší. Jo? A ty nároky na návrháře jsou o to větší, protože když tam chceš LTEčko, tak musíš jít do vyšších frekvencí. A to znamená, že jsou striktnější požadavky na ten vývoj. Musíš dodržet a otestovat víc věcí, takhle. Jo. Tak tam záleží třeba, jakou smlouvu má ta firma s výrobcem těch čipů, protože hardware, který se jako navrhuje, tak v těch, řekněme, mezifiremních vrstvách to funguje tak, že ty, co vyrábějí ty čipy, tak ti dávají hned dopředu, co tam bude, co tam chystají. Ale dají to samozřejmě vědět jenom těm partnerům, s kterými jsou domluveni. To znamená všichni ostatní, kteří pak používají jejich čipy, tak jsou o půl roku pozadu, což je tak nějak jakoby podstata té dohody. No a ten vývoj ještě záleží, jestli toho čipu dělá někdo jiný, anebo ta firma, která i vyrábí jakoby ty prototypové plošné spoje a nějaký první zapojení a tak dále. Jo. A úplně ideální stav je, když někdo vymyslí novou technologii, řekněme, na MIT vyvinou nový způsob bezdrátové komunikace, ACGčková Wi-Fina, a někdo jiný na to začne navrhovat a vyrábět čipy, někdo další na to začne navrhovat jakoby desky externě, ještě k tomu ideálně, a potom na to sežeňte jako ovladač do Linuxu. Jo, protože to trvá 2 roky, než se k tomu někdo dostane. Jako tak, aby byl schopný to napsat, že to funguje. Nic, ještě nějaký dotazy? Tak kdybyste se chtěli na cokoliv zeptat, tak jsem vám asi k dispozici. Když tam ťuknou. Díky.